Ahoj všichni, já jsem Bolek a tímto videem bych vás chtěl všechny pozvat na náš podzimní příměstský tábor, který se bude konat od 27. do 29. 10. tady u nás v Poem Parku. Ti, co byli na našich minulých příměstských táborech, víte, že si užijeme spoustu srandy, workshopů a dovádění tady ve skvělé parkourové hale na Ostravsku. Může se těšit na mě, na ostatní trenéry, na které jste zvykli, jako je Tomáš, Radim, Oliver, Danek a ostatní. Takže pokud hledáš program na podzimní prázdniny, tak se vidíme tady. Bližší informace najdeš na našem webu. Budeme se na tebe těšit. Čau. Řekni nám tvoje pocity z letního příměstského tábora tady v Poem Parku. Byl to nejlepší tábor, co jsem někdy zažil. To máš nejoblíbenějšího trenéra tady. Toma. Toma. Všichni jsou na podzemní tábor.